Dobrý den, vítejte u pátečního dílu Události Luďka Staňka. V posledních letech to byla pro fanoušky krutovládců celkem nuda. Stalin už je dávno po smrti a Kim Jong-un už taky chvilku nikoho nepopravil. Ale tyranští nadšenci nemusí smutnit, protože letos se zase našel despota s poruchou osobnosti a jadernými zbraněmi. Dneska se proto podíváme na život a dílo nejpopulárnějšího diktátora roku 2022, Vladimíra Vladimiroviče Putina. Útok na Ukrajinu je samozřejmě jeden z nejvýraznějších bodů Putinovy kariéry, ale jeho politická dráha trvá už skoro 30 let. A protože za tu dobu stihl prasáren nadělat už opravdu hodně, tak stojí za to se na jeho vzestup a působení v ruské politice podívat do detailu. Vladimír Putin se narodil 7. října 1952 v Leningradu, tedy dnešním Petrohradě. Tohle je sice fotka malého Hitlera, ale když jsme vygooglili malý Hitler, tak nám stejně vyjel Putinův životopis, takže není důvod něco měnit. Budoucí ruský prezident rostl jako z vody a, jak potvrzuje tato fotka, už v 7 letech mu bylo 48 let. A už od začátku byl jeho život celkem jízda, jak si můžete přečíst třeba na české Wikipedii. Vladimír Putin má několik příbuzných, kteří rovněž mají příjmení Putin. Skandální odhalení, co? Otázka je, jak dlouho tenhle stav vydrží. Jestli půjde válka na Ukrajině jako doteď a současný režim padne, tak po žádných Putinech najednou nebude ani památky, ale za to bude najednou na Moskvě jedna hromada Purinů a Pusinů. Ne všichni Putinovi sourozenci to ale dotáhli tak daleko jako nejmladší z nich. Třeba starší, bratr Viktor, zemřel při obléhání Leningradu v roce 1942. Následkem toho si Vladimír vybudoval k obléhání obrovský odpor. Pokud teda zrovna nejde o Mariupol, Charkov, Cherson nebo Kyjev. Putinova rodina měla sice dělnický původ, ale třeba jeho děda měl dost zajímavé povolání. Byl Leninovým a později Stalinovým kuchařem na jedné z chat v moskevské oblasti. Prozradil otci svého otce, ruský prezident. Ano, diktátorův děda dělal osobního Polreicha hned dvěma z největších zrůd 20. století. A místo toho, aby splnil svoji historickou povinnost a oba otrávil a pak odpráskl sebe, aby se o 100 let později všem líp dýchalo, tak jim celou dobu vařil ty největší dobroty. A protože Vladimír se v dědově páničcích zhlídnul, tak zatímco jiné petrohradské děti koukaly na Jen počkej zajci, malý Putin si před spaním četl Marxe, Engelse a Lenina. Ti toho ale zase tolik nenapsali, takže až mladý Putin vsákl o utlačování dělnictva všechno, co se dalo, tak mu došlo, že by si na borč mohl vydělávat bonzováním. Vovka, jak mu rodiče říkali, byl od malička cílevědomý. Snít o politické kariéře začal prý už na střední škole. V roce 1975 Putin ukončuje právnickou fakultu Leningradské státní univerzity. Okamžitě po studiích vstupuje do KGB. O 10 let později, jako agent zahraniční rozvědky, odjíždí do tehdejšího východního Německa. Ano, zatímco někdo ve 23 letech skončí školu a nastoupí do Mekáče, Putin se našel v KGB. A jak se dalo čekat, v oblíbeném sovětském kroužku byl nový agent jako ryba v novičoku a nadřízení si ho nemohli vynachválit. Během práce v orgánech státní bezpečnosti se VV Putin předvedl jako pracovitý, ukázněný a svědomitý pracovník, morálně pevný. Těší se zasloužené autoritě u kolegů, dodává posudek. Je super, když vás organizace, která mučí a vraždí lidi, označí za morálně pevného. To je, jako by vám na konci brigády na faře dali hodnocení umí držet jazyk za zuby. Ale donášet na sovětské spoluobčany ho za chvilku přestalo bavit. A Vladimír odjel špehovat do zahraničí. Zatímco normální lidi se v roce 1985 snažili z východního Německa dostat pryč, Vladimír Putin zamířil opačným směrem a v NDR se na 5 let usadil. Putin původně doufal, že díky roli špiona bude měnit chod dějin, ale nakonec se tam podle svých slov spíš nudil. Celkově se mu tam ale líbilo, protože se mu prý zvýšila životní úroveň. Což by moc lidí o tehdejší NDR asi neřeklo. Ale je pravda, že oproti Leningradu je i 80-kový Berlín celkem upgrade. Čas, který Putin ve východním Německu strávil, byl prý pro jeho další mentální rozvoj zásadní. Hlavně pak konec tohoto angažma. Když berlínská zeď padla a satelity Sovětského svazu už se nechtěli nechat řídit Kremlem, tak první na ráně byli samozřejmě sovětští špioni, kterých tam byla hromada.
ti požadovali pomoc a evakuaci, ale Moskva od nich dala ruce pryč, což prý Putin nikdy nezapomněl. Bavíte se? Jo? Fakt se bavíte? No tak výborně, v tom případě nás sledujte i na MOL TV a odebírejte náš MOL TV kanál. Tady někde to je, kde je spousta placeného obsahu a spousta bonusového materiálu a spousta dalších věcí a spousta skvělých jiných věcí a ještě dalších věcí, než těch věcí, o kterých jsem mluvil. A to je fakt vidět, protože jako prezident teď Putin přichází na pomoc okamžitě. A to i když to daná země ani nechce. Už tehdy se začala formovat legenda o současném hrdinovi. Do dneška se totiž v Rusku traduje historka, že se kabrňák Putin pokusil demonstrantům za svobodu zabránit ve vstupu do sídla KGB. Zkuste si všimnout rozdílu mezi normální a ruskou verzí událostí. Bylo tam asi 15 nebo 20 lidí. Došli do budovy, kde KGB sídlila a rozešli se až poté, co se setkali se 37-letým důstojníkem KGB, který se jmenoval Vladimír Putin. O tehdejších událostech dramaticky informovali i ruské televizní kanály a trochu zveličili počty demonstrantů. Přesně, nebylo jich 15, bylo jich 5000. Neměli cedule, ale kulomety. A agent Putin je všechny sundal jedním kopem z otočky. A do následné hromady mrtvol zabodl sovětskou vlajku. Když se Sovětský svaz v roce 1991 rozpadl, tak to Putina silně zasáhlo. Moc lidí tenhle útvar neoplakávalo, ale našli se výjimky, jako byli scenáristi Bondovek nebo právě agenti KGB. Rozpad SSR byl katastrofou a tragédií, posteskl si bývalý rozvědčík z NDR Putin. Putin po návratu do Ruska na začátku 90. let dělal chvilku taxikáře, ale pak už se pustil do politiky. Došlo mu totiž, že to jediné, co může z bývalé kariéry vytěžit, jsou kontakty a umění podplácet. A díky tomu, že kontaktu měl hodně a novým oligarchům pořádně podlézal, tak jeho hvězda stoupala opravdu rychle. Když se v 90. letech komunistické impérium rozpadá, Putin na vlastní žádost z KGB odchází. Vrací se do Petrohradu, kde se stává zástupcem primátora. Poté se začíná objevovat v blízkosti tehdejšího prezidenta Borise Jelcina. Nejprve jako zástupce šéfa správy kremelského majetku, potom jako šéf prezidentské kanceláře. 25. července 1998 je jmenován šéfem ruské bezpečnostní služby FSB, nástupkyně KGB. Ano, Putin předvedl během 90. let neskutečný kariérní posun, který byl možný jenom v bývalém východním bloku. Dostal se až do role šéfa tajné policie, které byl dříve členem. Tam byl ale jenom rok. Daleko vyšší cíle mu totiž nenaplánoval jenom osud, ale taky prezident Jelcin. Ano, Boris Jelcin byl takový ruský Zeman, čili Zeman. Stejně jako Miloš byl jednou z osobností demokratické revoluce, většinu života prochlastal a pro všechny by bylo lepší, kdyby svoji kariéru ukončil v polovině 90. Každopádně Jelcin v polovině roku 1999 jmenoval Putina prezidentem a začal ho pomalu připravovat na nejvyšší funkci. Boris byl totiž silně nepopulární a chtěl po sobě v Kremlu zanechat spřáteleného nástupce. Putin tedy poslušně kandidoval na prezidenta a okamžitě začal mít na všechny pozitivní vliv. Janu Pavlu II. Je na téhle fotce 28 let, ale když do vás někdo celou schůzku valí keci o návratu Velkého Ruska, tak to zanechá následky i na člověku, kterému dělá bodyguarda Bůh. Putina ale tehdy Rusové v podstatě neznali a v době jmenování ho tak podporovala jenom 2% obyvatel. To se ale rychle změnilo. Grozný, zima 1999. Ruské jednotky postupují stále hlouběji do centra hlavního města Čečenské republiky. Do obsazení kdysi živé metropole chybí Moskvě 2 měsíce. K jejímu pádu zásadně přispělo plošné bombardování i civilních oblastí na rozkaz politicky stoupající hvězdy tehdejšího ruského premiéra Vladimíra Putina. Ano, Putinova popularita vystřelila během útočné války, jak už to tak v Rusku většinou bývá. Záminkou pro invazi do Čečenska byla série bombových útoků v ruských městech. Podle oficiální státní verze to udělali čečenští separatisté, ale vyšetřování mezinárodních novinářů ukazuje spíš na to, že v tom mohla mít prsty ruská tajná služba, která chtěla dostat Putina k moci. O tom se ale v zemi moc nahlas mluvit nemůže.
protože za konspirační teorie se v Rusku zavírá. A taky za špatný politický názor. Nebo za to, když si v hodině výtvarky vytáhnete čistý papír. Putinova podpora vyletěla a ten měl tak připravenou půdu k tomu, aby se za půl roku od nástupu do premiérské funkce mohl zase stěhovat. A skolika našim dětem kazalось когда-то tak daleko od nevyhnutelný nový god. Ano, jak nám řekl, už v roce 2000 kvůli jeho posunu do role prezidenta žádná diktatura v Rusku nehrozí. To poznáte primárně podle toho, že o 22 let později tam pořád sedí a ve vedlejším státě má většinu armády. Jen blbec nemění svoje názory. Putin si v prvním prezidentském období upevnil moc hlavně takzvanou velkou dohodou s oligarchy. Ti, kteří ho podporovali, mohli v klidu dál oligarchovat. A ti, kteří se postavili za opozici, skončili špatně. Zpronevěru samozřejmě využívali všichni ruští zbohatlíci, ale 14 let za mřížemi za ní dostal jenom ten, který Putina nepodporoval. Miliardář Michail Chodorkovský. Je nutné říct, že za první roky Putinovy vlády v Rusku se výrazně zvýšila životní úroveň. Ale zatím stálo místo Putina spíš to, že rostly ceny plynu a ropy. Spousta obyčejných Rusů ale byla spokojená a ve volbách v roce 2004 tak nebyl důvod něco měnit. V roce 2008 už ale znovu kandidovat nemohl, protože ruská ústava to povoluje jenom dvakrát za sebou. Což si mimochodem předloni nechal prostě přepsat. A to bylo pro zbytek světa celkem šokující. Teda ne to, že změnil ústavu, ale že nějaká ruská ústava vůbec existuje. Předloni ruský parlament schválil dodatek, díky kterému se současnému prezidentovi smazala předchozí volební období. A ten tak může kandidovat ještě dvakrát. Jednou, když se mu zachce, a pak, když se na to bude znova cítit. V roce 2008 ale Putinovi nevadilo ovládat Rusko 4 roky s trochu menší židle a tak se zase stal premiérem. A do čela státu dosadil profesionálního poskoka Dmitrije Medveděva. V roce 2012 ale vzal klíčky od prezidentské kanceláře zpátky a jednoznačně vyhrál volby, které podle všech, kterým nehrozil gulag, nebyly úplně férové. No a pak už začala éra neoznačených vojáků v cizích zemích. Ti ale neměli v kapse fakturu pro Kreml, takže s nimi Moskva samozřejmě neměla nic společného. Muži v maskáčích z batohy nejsou příslušníky ruské armády, jsou to údajně žoldnéři soukromých armád. Čekal na ně na moskevském letišti tento letoun, mířil do Sýrie. I tuda popadají građani, nezaključivši profesionální договор, kontrakt s государственными strukturami nebo okolo государственными strukturami na vojenné действия. Ano, tito Rusové byli z Ruska, vycvičili se v Rusku, léčili se v Rusku a když padli, tak byli v Rusku i pohřbeni. Ale v žádném případě je tam Rusko neposlalo. Byli to prostě jenom obrovští fanoušci Alexandrovců. Válka v Sýrii ale Putina rozhodně neoslabila. A tak mohl v roce 2018 slavit volební vítězství po čtvrté. A zatím naposledy. Co nám slíbil tehdy? V tom letošním projevu pak zdůraznil, že udělá vše pro to, aby posílil moc, prosperitu a slávu Ruska a slíbil moderní Rusko, vyzdvihl demokracii a svobodu občanů. V tomto roce oslavíme 25 let ústavy Ruska. Ta zdůraznila nesmírnou cennost a prioritu lidských a občanských práv a svobod. Právě konání svobodného občana a silného demokratického svobodného státu, to je podle mě základ. Přesně tak. Kdykoliv ruský prezident slíbí svobodu a demokracii, tak se má zbytek světa na co těšit. Protože, jak víme z listiny ruských práv a svobod, svoboda jednoho končí tam, kde začíná Putinův prst na mapě. Putin tak vládne Rusku už přes 20 let, což není nic jednoduchého. Déle už tam za poslední století byl jenom Stalin. Jak to ten kluk dělá?
No, v první řadě pomáhá to, že kdo jeho pozici začne spochybňovat, tak většinou skončí ve vězení nebo rovnou vypadne z okna. Ruský opoziční předák Alexej Navalny spojuje Kreml s pokusem zavraždit ho. Oznámil, že na něj v létě zautočil tým ruské tajné služby FSB napojený na prezidenta Putina. Detaily zveřejnil investigativní web Bellingcat a podpořila ho i další média. Agenti FSB podle nich měli Navalného sledovat 4 roky. Ano, největším nepřítelem Vladimíra Putina nebyl vždycky ukrajinský komik. Dlouhé roky tuhle roli zastával moskevský novinář Alexej Navalny. Toho Putin nechal několikrát zavřít a podle všeho taky otrávit. Otravu novičokem si ještě dost lidí pamatuje, ale už v roce 2017 mu člověk s vazbami na ruské politické špičky nastříkal do obličeje chemikálii, která ho skoro oslepila a nabarvila mu kůži na zeleno. Jakoby Putinovi nestačilo, že už udělal supermana ze Zelenského. Takhle by z Navalného byl ještě parádní Hulk. Chce to ještě pár spackaných poprav a Putin bude mít vlastní opoziční Marvelovku. V některých případech ale byli atentátníci bohužel úspěšnější. Oficiálně jsou to všechno nehody nebo nevyřešené záhady, ale nepohodlní byli pro režim všichni. Alexej Litvinenko byl otrávený poloniem. Opozičního politika Borise Němcova zastřelili přímo na dohled od Kremlu. Novinářka Anna Politkovská byla zastřelena rovnou v den Putinových narozenin. A novinář Maxim Borodin nešťastně spadl z balkónu. Pokud vystupujete proti Putinovi moc nahlas, může vás sebevražda potkat klidně ve spánku. Ale aby jsme to nezakončovali moc depresivně. Dalším zásadním nástrojem, kterým se tento ruský diktátor udržuje u moci, je pečlivé pěstování kultu osobnosti. A za to, co o prezidentovi tvrdí ruská média, by se nemusel stydět ani Mao. Putin je prostě absolutní nadsamec. Má rád Rusko, koně, pejsky a nemá rád plyšáky, které pak propaganda vydává za skutečné tygry. Asi největší bizár byl případ z roku 2011, kdy Putin v Černém moři našel 2 antické amfory. Nedělám si legraci. Podle kremelské verze tam ležely už od 6. století, ale pár bystřejších si všimlo, že na to, že tam byly už od vrcholné Byzance, tak mají na sobě překvapivě málo bordelu a morských řas. Ale to jsou všechno jenom hejtři. Putin je prostě takový machr, že když v Moskvě ztratíte klíče od bytu, tak je prezident najde a čirou náhodou budou ještě pasovat do zámku od Tutanchamonovy hrobky. Takhle zatím ve zkratce vypadalo Putinovo působení na vrcholu ruské politiky. Uvidíme, jak dlouho tam ještě bude. Smlouvu má sice až do roku 2036, ale s tím, jak to teď jde na Ukrajině, je tu možnost, že se bude poroučet o něco dřív. Tak, držíme palečky a šťastnou ruku při dalších sfalšovaných volbách. A dámy a pánové, to je všechno. To byl náš páteční díl. Mějte se hezky, dávajte na sebe pozor a my se uvidíme znovu v pondělí kolem 7. tady na MOL TV nebo všude tam, kde nás najdete a dávajte na sebe pozor. No, čím dál tím pomalejší. Počkejte, nikam nechoďte, máme toho pro vás mnohem víc a to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super, tohle taky určitě a tohle taky určitě. No, a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat. A to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak. A to je všechno. A dávejte na sebe pozor.